Opakování početní operace se závorkami, strana 23, cvičení 2. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které příklady jsou vypočítané správně a označte je křížkem. Tak prohlédnu si ty příklady. Aha, vidím. Příklady, které na první pohled vypadají stejně, jenom někde závorky jsou a někde nejsou. To znamená, že někde někdo počítal. Špatně, někde dobře, protože ty výsledky jsou vždy stejné a to asi pravda nebude. Takže jdeme na to. Sloupeček A. Příklad bez závorky, takže normálně zleva doprava. 9 minus 4 rovná se 5 minus 4 rovná se 1. Takže tady nemám žádný problém, tohle je správně. Druhý řádek ve sloupečku A. 9 minus závorka. Takže v závorce je 4 minus 4, to je 0. 9 bez 0, 1 není. Takže tady 9 bez 0 je 9. Ale tady křížek dělat nebudem, tady se někdo spletl. Tady jsem to i opravil. Tak, sloupeček B. 68 minus 7 plus 1 bez závorky, takže 68 minus 7 je 61 plus 1 je 62. Takže tady křížek dělat také nebudeme, ale opravíme to. A podíváme se dolů, jestli to tam je správně. 68 minus závorka v té závorce je 7 plus 1, což je 8. Takže 68 minus 8 rovná se 60, čili toto. Pravda je. Takže ukázka prvních dvou sloupečků, podíváme se rychle na řešení. Ano, takže tady jsme to i dobře vypočítali. To, co jsme vypočítali, všechno svítí zeleně, že, takže to máme správně, ten zbytek dopočítáte. Takže vidíte, není jedno, jestli zapomeneme nebo nezapomeneme závorku. Vždy si musíme uvědomit, že to, co je v závorce, počítáme nejdříve.